Также, чао, я вас делаю у Let's Play на hru Soldiers Heroes of World War 2. Je to vlastně, tahle série bude proč jsem můj kanál, na který teďka doufám, že koukáte, určitě na to koukáte, jinak byste tohle to slyšeli. Se jmenuje John Lee Perkins, proč já si tak říkám a tak. Je to pěkně stará hra, ty už jsem trochu nahrál, ta hra je stará, bych řekl, 5 let. Trochu jsem tady nahrál, ale nebojte se, pojedeme trošku od začátku, takže jde na to. Matka, no pěkný, hvězdička, jí. Tak. Dáme si to na normální a necháme to hezky načíst. Tohle ta vlastně celá ta kampaň za ty Američany v téhle hře je v operaci Market Garden, kde hrajeme za 82. výsadkovou, za ty vojáky vodní a tak. A snažíme se dobít most v Meganu, aby jsme mohli překročit řeku. Aby jsme mohli překročit řeku, teď si nejsem jistý jakou, omlouvám se za to, nevím. A aby jsme se dostali Němcům na kobylku, aby jsme se dostali do třetí říše. Tak, a to je momentálně jedno, protože jestli se nám teď nepodaří zničit tenhle obrněnej transportér, ne, tak jsme pěkně nahraní, tak, ale už to teď máme a hopla. Fajn. Už to schytává Němci, takový, tady ještě jeden je. Fajn. To by bylo. Nějakou munici ještě máme a teď jdeme obírat Němce. Fajn, co nejvíc munice potřebujeme a všeho. Tak, pojď. Tak, teď máme teda našeho John Lee Perkinse, kterým jsme tady teďka zlikvidovali německou hlídku. A tady máme ještě dalšího spolubojovníka, Viktora Robinsona. Tak, zalehni. A tady jsou nějaký mrtví Američani. Aha. Teď nám jde motokář a hop. Tak. A pojď. To by bylo. Fajn. Podařil se nám všechny zabít. Munici už nemáme. Nebo máme 20 nábojů. Ale to nevadí, protože jsme tady zabili pár Němců. Ke splnění týhletý mise potřebujeme se dostat sem, tedy semka, a potřebujeme tam dostat minimálně 5 vojáků, aby nás to pustilo dál, což není zrovna málo, ale dá se to celku v pohodě. Když si nabereme ještě z těch bedinky, co nejvíc věcí to půjde, trochu si porovnáme inventář. Protitankový granát sem, tak. OK, tak. A jdeme sem. Jdeme to čistit pomalinku. Tak, už se tady vysazujou. My jdeme pomoct. Ale to musí být rychlovka, dít, že ne. Maky, tak už. Jsem v pohodě. Stáhni se. Fajn. Hop. Ne, nechceme tohle. To je naše dění a nás to je.
Fajn, ešte tam je jeden Nemec. Keď to házíš... Přátelový kilomet. Pojď. Normana. Normana. Hop. Jedna, dva, tři. Hopla. Tak je to. Myslím, že to si hodně musím tady vytočit. Tak to by bylo. Tak, teď je ještě jeden Němec tady. A tamhle je ta banka. Wow, tak a tady máme dalšího. Můžeme jen opětovat palbu, aby nedělali nepletu. Fajn. Tak. Pětovat a někdo můžu. Tak. To máme 4. Fajn. Tak teď skupíme tuhle bedinku. Tak je rychle. Bazooka. To je dobré. Bazooka se bude hodit určitě. Stejně jako tohle. Pár těch nábojů, pár raket do bazuky. Dva. No, tak, to by bylo. A teďka tady máme, co tady máme? Tady máme nějaký mrtvý Američan. Ty jsem ubyl, tak. Promiňte kluci, ale doba je zlá, potřebujeme věci od vás. Fajn. Tak, budeme zničit tuhle pumu, co tady je. S něčima chuligánama. Ty si přebyl. Tady by se vysadil teďka chudá. A hned to dost smělý. Fajn, potřebujeme kartr. Zvedni se. Musím granáta. Zastřeha. Jo. Máme to. Jsou mrtvý. Až na Němce. Na druhou stranu. Sluha tanku je zneškodněná. A ještě to je tahle dočilo zvíme von. A další týpek, tentokrát s kulometem. To je fajn. A. Tady taky něco je, ale je tady až moc nepřátel. Takže zkusíme něco. Přijeli jsme jim auto a tady se položí s granátem. Nesmíme dovolit. Zvedni se.
Oh, čo to vidím? Čo to je? Jebe. To nejde nejaký. Obrnenec. OK, tančík. To není vôbec zemrý. Já nemám udělat munici. Nádej si. Já mám. Tak. Ale asi OK není moc. Takže rychle obereme, co se dá. Bude potřebovat pomoc, takže makne. A to stihneme včas. Vy dva mezi tím, tedy John, dojde sem, tam bude další kolega. Tak, už to, už jedou. Zkusím tuhle misi asi odehrát se nejrychleji, co to půjde, protože kdybychom chtěli získat všechny vojáky, co jdou, tak to je fakt nadlouho. Klekni. Klekni si! Skočím ještě pro to, kde oni jdou ty. Takže to je. Tak pojď. Tady to takhle takový. Přepad ze zálohy. Ještě ne. Ještě ne. Bam. To by bylo. Ještě můžeme tady i zůstat. Tak teďka potřebujeme kulomet. Kolik máš po věce? 90, tam není vůbec moc. Já zkusím toho využít. Co nejvíc bude, je to kulomet. Takže zaladí. Nemáš helmu, kámo, kde jsi nechal? Aha, další tam. To je teda pěkně super dneska. Nevím, či by mám likvidu. Tady jsou dva chuligánci. OK, jde mi pomoct. Co nejde klid teda. Dělej, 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 pojď. Ale nemám munici. Já se slyším, a to je jediný štěstí. Fajn. Stáhněte se. Jsem. Nevím, mohl bych. Tak to si děláte srandu, to nevím, jak mám zneškodnit. Dělej, dělej, zneškodní je. Tak to nevím, jak to ničím. Mám fakt málo munice. Nejde je zkusit. Dělej, sprintuj. Tak to je. Máš dva a jsou čtyři. Takže to je pět. Tak je to zpátky. Tohle bude kurde na knop. To asi ani nestihám. Nestihám odchytnout tady. Aň, perkem v první skočí. Já tam jsem zatím. Vy, nebo. Vy si můžete vyzbrojit rychle. Fajn, jsou tam čistě.
tom posledním definitivním. OK. Ty vůbec, a ať udělám, co udělám, teď mě trefí ten a ten. Počkej, to Perkins. Perkins má ten, teď dělej. Fajn, fajn. Pak zkusím trefit dozu. Teď si lehnu. Před sebe. To mě... Jo. Jo. Fajn. Jenom musí být rychle. Sebe. Otoč věž. Pojď. Ty věži. Tak. Ok, nevěřte. Ty tam dáče. Fakt hardcore. Toho musíme zletěnout. Fajn, je tu jedna šance. No, tak mám možnost. Je to na cestu. Perkins. Oni nesmíme přijít. Bylo by to dost špatný, ale tak jako dva. Na tanky se mi zničí. To by to hrši. Ne. Fajn. Proč je takový grana, teď bych to hodně. To je dobrý. Kurně, to tam to komplikuje. Uvidím, co se dá dělat.
Stáhni se. Kurňa. Jak se stáhnete? Pojď dopryč. Rychle stáhni se. Já nějakou minutu. Ty, co to tam jede? Odklíčil tě. Ale tak jsme se. Ne, dočer. Zkusíme zveškenit ten tank. Jdem na to. Op. Máš to rychle. Fajn, máme 1, 2, 3, 4 vojáky. Uvidíme, co se dá dělat. 1, 2, 3, 2. Ty vystřel. No tak už kupanečku. Fajn. Tohle nezveškeníme. Musíme to obejít. Tady se hned ještě toho jednoho vajka. Tohle bude fakt na chvíli. Fajn. Třeba. Přináme, nám zbyly ten ono, nechceme. A zjistíme si, kde nám leží naše helmička. Těžko, co? To je ten vaječko, kde leží. Nechtovala našeho spolubojovníka. To si dám líst. A nemá to pravá řecku tadínku. To je škoda. No to je jedno, jdem sem. Hodně rychle. A teda musíme dostat sem. Tak. Tak, jdeme. Tak, už to jde. Nikam nezdrhé nebo umřeš. Vybrojíme tě rychle. Skoro ten 1911. A nemá kluce, pojďte. Už jen tak, tu máme tři vojáky. Tady. To je v celku v pohodě. Teďka 70 na druhou stranu. Můžete zvednout. Tak pojď, Jeremy Perkins a Herbert Thompson. Ideální, no, ale je z dnešku. No, to je moc blízko.
nás by bylo ideální značky, ale to nedáme. Takže jsme přešli do kolome. Viděl bych. Ať se běhne toto. Už se mám jen muzika. Už se mám někdo, kdo má aspoň granát. Není to tak. To zkoumej. Ja. To nemám moc kudit. Tak, to je to. Ještě nemáme ten zkoumat. Doufejme. Kde se nám podaří značky mě ten hoku? Kde se mě zničí? Сидни. Там он тихает. Файн, это был первый. Так, вот, броску мат. Так, сюда. Так, пойдь, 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 пойдь. Дамы. Так, и там твой гранат, все будет гонить. Так, что-то не спадло. Не, не спадло. Файн. Tak. Zběháme, protože už se si musíme zběhat další nemici. A my nechceme udělat nic věděl. Schovejte se do zájmu spíš za ten statek trošku. Tak. Pojďte, utíkejte. Máte kluci. Ale v celku dosti, co jsme vyřadili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobrý, nejsme si dal tohle smrté, jsme špidil posádku a využili. Tady je naše Dakota C47. A mám pár těch nějaký pár. Celku dost. Tady tu motorku jsme zneškodnili, tady další motorku kulomet. Tohle jsme zneškodnili. To celku úspěch. Ideální by bylo zneškodnit ještě tady tu 880 a tyhle ty nový kulomety, co tady ty 20 se tady střílej. A samozřejmě tyhle ty pán za Kentwagen 3. Obrněný vzidlo. Fajn, pojď. Vydej si aspoň pistoli, ty jo. Má hodně munice. John si jde hezky. Je to, co máme tady na muž. Toho Valtra, co jste prostě nezískal. Jdem. Jdem, rychle. Ne, máš osobu sebe, díky. No, vidíme, co říká. Počkáš, než to dobře, no, dojde. Má hodně budice u sebe, no, jo, no. Ještě.
také, tak, pojdi. A ty také, to je hotový. Tak. Pojď. Pojď. Bych bys... Fou. Je už 4 nakonec mi potřebovám. Abych máme víc. Máme 5. No, to je mi. Tak. To by byl konec tohohle prvního dílu ze série Proč se můj kanál jmenuje tak, jak se jmenuje. A zatím čau.